Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás u dalšího Facebook livestreamu. Dneska to nebude to o protiřezných oděvech, ani pro oděvy pro práci s motorovou pilou. Ne, dneska to o tom není. Dneska je to o obuvi. Takže odendávám. Nicméně jsem vám chtěl ukázat to, o čem bude náš newsletter. Newsletter posíláme taky na měsíční bázi, takže příštím týdnu dostanete newsletter, kde se můžete právě podívat, pokud jste zahrádkáři, tak můžete pracovat v tomhle krásném oblečení a je to určený pro práci s motorovou pilou. Mám tu ještě někde další produkty, jako jsou rukavice pro práci s motorovou pilou a potom do budoucna i botičky pro práci s motorovou pilou. Takže koukněte na newsletter, ten vám dorazí. Komu nedorazí, tak pište na marketing@červa.com. Dneska je to o botách. Slíbili jsme si boty a já jsem si dneska pro vás připravil spoustu botiček, které jsou tady přede mnou na stole. A to, co bych chtěl na začátku zmínit, stejně jako vždycky děláme takový obecný úvod, tak obecný úvod je takový, že obuv, k čemu slouží obuv? Obuv nám má hlavně chránit nohu, nějakou část nohy, nejlépe chodidlo. Takže u toho bych začal. Takže když teď se koukneme na to, jaký formy obuvy jsou, no jsou tu různé formy obuvy, jak do tepla, tak do zimy, tak do speciálních podmínek a řekl bych, že ten správný výběr na vás, jakou botu si zvolit pro jakou práci nebo pro jakou činnost, tak přirovnal bych to třeba k zimním pneumatikám. Když jedete v létě, máte letňáky. Když jedete v zimě, musíte mít zimňáky, jinak vám to prostě klouže. Takže to je jednoduchý. To samé je i u obuvy. Taky nejsem pako, abych v zimě si vzal žabky. Takže je to úplně stejný. Takže teď poprosím kameramana, aby se mi podíval všechno, co mám tady pro vás připravené. Takže začneme u toho nejjednoduššího. Všichni znáte žabky. Do sprchy paráda, do práce asi moc ne. Pak máme pantofel, který se z něho dá udělat i takový sandálek. Spíš pro ten volný čas samozřejmě. Pak tu máme vyloženě sandálek pro volný čas. Teď se dostaneme do sandálku, který vidíte, že už je pusnější, takže stále je to sandál. Další typ obuvy může být mokasín. Pak se dostáváme k polobotce a polobotka může vypadat buď takhle robustně, anebo takhle nádherně. Takže všichni víte, tohle na svatbu, tohle do práce. Tady to jsem ještě nevyhodnotil, jestli to je kotník nebo polobotka. Každopádně je to hezký a nosí to zejména dámy. Takže necháme mezi tím. Pak máme kotníkovou obuv a přesuneme se k tomu vyššímu. A od kotníkové obuvy se dostáváme do poloholeňové obuvy, takže vidíte, že už vám to krásně chrání už půlku té holeně, jak říká název. A pak tu máme holeňovou obuv a končíme obuv holinkou. Pak tu máme ještě holinku, která je potom spojená s celým oděvem, ale tu vám teď ukazovat nebudu. Tím, že firma Červa dělá zejména pracovní, bezpečnostní obuv, dělá i volný čas, proto jste viděli spoustu produktů, ale pojďme se pobavit o pracovní obuvi a pojďme se pobavit o bezpečnostní obuvi. Takže já si teď tady sundám ty botičky, které tady nemají co dělat. Nechám si tam jenom ty, co jsou pro nás relevantní a porovnám si je v takovémhle sledu. Tak a ještě koukám na jednu botičku a tu si teď nepodám. Takže začněme u hlavního rozdílu mezi pracovní a bezpečnostní obuví. Pracovní obuv je značná O. Takže pracovní obuv, pokud někde budete hledat, tak si zadejte pracovní obuv O. O značí occupational, je to zase z anglického jazyka. A u té pracovní obuvy se bavíme o kategoriích O1 až O5. Respektive OB, O1, O2, O3, O4 a O5. Pak máme bezpečnostní obuv. Bezpečnostní obuv se značí písmenem S jako safety a opět začínáme u SB, S1, S2, S3, S4, S5. Já bych tady měl být od toho, aby vám řekl, co to znamená, takže se budu snažit. Takže pojďme na tu bezpečnostní. Bezpečnostní obuv, k tomu mi poslouží perfektní vzorek. Bezpečnostní obuv se značí tím, že má bezpečnostní kaply. Kaply proti
zmáčknutí vlastně vašich prstů, zničení, zdemolování, cokoliv by vám mohlo přejet přes nohu, tak právě z tomu slouží bezpečnostní špička, kaple, každý tomu říká jinak. Správně je to bezpečnostní špice. Ten druhý ochranný prvek té bezpečnostní obuvy je stélka, která je přímo takhle mezi podešví a tou vnitřní stélkou. Takže je to tady ta stélka, která v tomto případě je vidět, že je kovová, a ta stélka slouží k tomu, jako další ochranný prvek, když šlápnete na něco ostrého, tak se nestane to, že ten hřebík se dostane se skrz podešev, ale nedostane se k vaší noze, protože se zastaví přesně o tu bezpečnostní stélku. Bezpečnostní stélka i bezpečnostní špice se dělá, může se dělat z víc materiálu. Ty nejběžnější materiály je to ocel, kov, anebo je to kompozit. Takže špice se dělá buď to z oceli, z hliníku, z nějakého kovu, anebo se dělá z kompozitu. Takže z kompozitu je to plast velmi odolný, ta odolnost je úplně stejná, obě dvě musí splňovat to samé. Ten plast má výhodu, že je o něco lehčí, než je ten kov. Když máme tu stélku, tak stélka opět se dělá se z oceli, dělá se z hliníku, ale dělá se také z kevlaru nebo z textilu, různé vrstvy textilu. Opět se vyznačuje tím, že ten kevlar nebo ten textil je lehčí. Takže pokud si zvolíte obuv, která bude mít kompozitní špici a bude mít textilní stélku proti popichu nebo kevlarovou stélku proti propichu, tak se dostanete určitě s váhou o něco níž. Takže to je bezpečnostní. My jsme si řekli SB. SB, pokud se mi povede se odpojit a připojit, dejte mi chvilku, já si odběhnu, to se stává prostě při přímém přenosu. Tak. Spojení asi se slyšíme. Takže u toho SB se označuje takovýhle nazouvák. U nazouváku vycházíme z toho, že musíme mít pevnou špici, takže vepředu vidíte, že ta špička je celá zavřená, takže to je první část, takže musí mít uzavřenou přední část. Zadek je celkem otevřený, takže je to SB, splňuje základní požadavky na bezpečnostní obuv. Posuneme se o něco výše, kde už ta obuv musí mít předek uzavřený a zároveň uzavřenou patní část. To, že tam má průduchy, jasně může mít, takže se dostáváme do kategorie S1 a v kategorii S1 ta obuv musí splňovat základní parametry bezpečnostní obuvy, musí mít kapli, špici, takže špice potvrzuju je tam, a může být samozřejmě prodyšná. Takže má jenom tu špici a splňuje základní parametry. Tady v tom případě bezpečnostní sandál. Zde se můžeme dostat do další kategorie, značí se S2. V tomhletom případě vidíte, že je celá uzavřená. Máme tady mokasín. To, co ta obuv zase v kategorii S2 musí splňovat, je, že má bezpečnostní špici a musí být ta kůže odolná vůči vodě. To je S2. Dostaneme se k polobotce a polobodka v tomhletom případě se jedná o polobotku S3 a polobotka v kategorii S3 má špici a ještě navíc má stélku proti propíchnutí. Takže přesně to, co jsem vám ukazoval na tomhletom vzorečku, špice, stélka a zároveň je kůže odolná vůči vodě. To samé můžeme mít i v kotníkovém provedení, zase S3 provedení. Dostaneme se výše, můžeme mít i tu polohleňovou obuv, zase v kategorii S3, nebo můžeme mít obuv takovouhle, která je holeňová. Kategorie S4 a S5 se týká zejména hlinek. Takže ostatní boty, které jsem vám ukazoval, nenajdete v této kategorii, najdete tam pouze holinky a ten hlavní rozdíl je ten, že holinky v kategorii S4 musí být antistatické a holinky v kategorii S5 se musí vyznačovat odolností vůči, respektive S4 má kapli, je antistatická a S5 má kapli, zároveň stélku proti propíchnutí
A ještě tady mám takovej tahák a v taháku je napsáno, že má dezénovou podešev. Takže vidíte, je to jako na pneumatice. Takže jsme probrali i tu S5. Takže to máme bezpečnostní. U bezpečnostní obuvy se můžeme bavit o další specializaci bezpečnostní obuvy. Takže já jsem si tady pro vás vzal, když máme ten newsletter v příštím týdnu, tak jsem si vzal speciální obuv, která je určená pro práci s motorovou pilou. Tady poprosím kolegu zabrat tady ten kousíček. Tím se značí, tady to logo značí vlastně tu práci s motorovou pilou. Takže je to obuv v kategorii S3. Nicméně má ještě navíc certifikaci pro práci s motorovou pilou. Takže to je ta její specializace. A když se otočím sem na naše další boty, tak si klidně k ruce můžu vzít obuv takovouto. A tahle ta obuv se vyznačuje zase jiným použitím. Takže jak jsem mluvil na začátku, žabky patří do sprchy, zimní boty patří do sněhu. Tady to je obuv speciální pro svářeče. Svářeč musí mít speciální podešev. Podešev v tomto případě se označuje 3 písmeny. Je to HRO. A je to podešev, která je certifikovaná do kontaktního tepla až 300 stupňů Celsia. Takže si dokážete představit, že svářeč pracuje ve velmi hrubých, těžkých podmínkách a je tam vysoká teplota, takže se mu může stát, že šlápne na ten svár nebo na nějakou okuji, ta obuv to musí vydržet. Takže obuv pro svářeče má speciální podešev a zároveň dalším důležitým prvkem té obuvy je, aby byly překryté. Úplně nejlépe jsou boty bez kaníček a když už teda ty kaníčky tam jsou, tak aby byly z nehořlavého materiálu a byly přikryté, jako je to právě tady v tom případě. Obuv pro svářeče, tím, že svářeč pracuje v těch těžkých podmínkách, musí si sebou tahat i tu velkou butilku s tím plynem, tu nádobu, tlakovou nádobu. Tak zkusím se tady zorientovat. S3, nemám to nacvičený, nevidím. A nevidím ty botičky, které vám chci ukázat. Už tady máme 1, 2 a tady máme 3. Takže tady je ta speciální botička. Pokud jste svářeč a pracujete s tlakovými lahvemi, tak se může stát, že tlaková lahev vám spadne na nohu. V případě klasické bezpečnostní obuvy zde vidíte, že pokud se stane to, že vám ta láhev spadne na nohu, tak pokud vám spadne na špičku, v pohodě jste chráněni. Pokud vám spadne o kousíček dál, tak tam vás nic nechrání. Proto tahle ta obuv se označuje i písmenem M. M ne jako majdl, ale M jako metatarsal. Je to speciální ochrana a vystužení té právě části, která vám chrání metatarsalové kůstky. Vy máte na nožičce právě tady od těch předních prstů máte nárt a na tom nártu jsou metatarsalové kůstky, jsou velmi malinké a pokud dojde vlastně k jejich poškození, tak to trvá strašně dlouho, než se ten člověk zotaví. Takže speciální doplněk bezpečnostní obuvy, metatarsalová ochrana právě u toho nártu a metatarsalové kůstky. Takže to je, řekněme, další speciální obuv. A podívejme se třeba, ještě tady máme tu holinu, tak zase u holiny můžeme brát to, že holina je určená zejména pro práci ve vodě nebo v prostředí, kde je hodně bláta, ať už jste na stavbě. Zase na stavbě máte riziko toho, že vám něco spadne na špičku nebo že vám něco propíchne podešev, ale zároveň vám vyhovuje to, že můžete až vlastně odhadem 30-35 cm se brodit kdekoliv a ta obuv vám vydrží. Dá se udělat i holinka třeba s chemickou odolností, takže záleží na uživateli, záleží na vhodném prostředí a dle toho se botičky v podstatě vybírají. Stejně jako když jdete vy. Vybíráte si boty na volný čas, když půjdete na pláži, tak si vezmete žabky, když budete jezdit na motorce, tak si vezmete motorkářské boty, aby jste měli perfektně chráněný kotníky. Když půjdete na motocross, tak si vezmete vysoké boty, že vám chrání kotníky i holeně. A když půjdete do hor, tak si vezmete třeba holeňovky, takový ty pahorky. Takže zase na tomhletom výběru stejně fungují i pracovní a bezpečnostní boty, takže přemýšlejte nad tím, co budete dělat. Takže když půjdete s motorovou pilou, tak si budete pamatovat, že Majdl říkal, že existuje bota certifikovaná pro práci s motorovou pilou, takže pokud chcete být v bezpečí, tak nás kontaktujte a zase můžete se dozvědět víc
Zkontrolujte si ten newsletter příštím týdnu. Podklady jsem pro článek dával já, takže když se vám nebude líbit, tak nám napište zpátky a když tak ho předěláme. A pokud se vám bude líbit, tak ho sdílejte dál, protože si myslím, že tady tu činnost, kterou naše firma vykonává, tak je velmi dobrá. Je to šíření nějaké osvěty a čím víc lidí o tom ví, tak tím méně bude úrazů. Takže dneska poděkuji za pozornost. Příště bychom se podívali na taky bezpečnostní obuv a vybrali jsme pár modelů, které jsou speciální. Zkusil bych vám říct ty benefity těch jednotlivých obuví. Zkusili bychom i kouknout na podešve, jaký jsou typy, jak správně vybrat. A tak, do té doby se mějte pěkně a sledujte náš newsletter a Facebook. Mějte se fajn. Nashledanou.